objectifs d'atteindre la loi à part de l'objectif professionnel. Poslouchním v dalším kole, v dalším utkání, v dalším zápase. Vše je připraveno. Pojď Stando, Stando, potřebujeme. Pojď Stando. Dáme, dáme, dáme. Utkání se dostalo závozí a Stanislav Stavčostrov stál první napomenutí. Za bolekty povinné zápasiště. Pravděpodobně to teda napomenutí se teď zopakuje. Tomáš Kutla s modrými krány, že se snaží kontrolovat pozici na zápasišti a hlídat si soupeře. Tanda dostal třetí napomenutí a celkově tady má ubraný bod ze svého skóre. Čtvrté napomenutí pro červenou stranu. Necelá minuta zbývá do konce utkání. Ještě sedmé napomenutí, utkání skončilo v posledních 20 minutách.